informovat veřejnost, jaké nástroje hlavní město má při ovlivňování záměru soukromých investorů. To byl hlavní záměr diskuze na téma budoucnost sídliště Ďáblice. Tahle lokalita sídliště Nové Ďáblice si zaslouží pozornost, je to urbanistický klenot v kontextu celé Prahy. Zároveň zastupitelstvo hlavního města Prahy schválilo na podzim usnesení, že si nepřeje výškové stavby v těch 4 lokalitách vlastněných CPI a občané se právem ptali, jak tohoto usnesení bude v praxi naplňováno. Náměstkyně Kolínská si přišla poslechnout i stovky místních občanů, kteří na diskuzi přišli. V čele se zástupci spolku Krásné kobylisy, ti proti výstavbě sepsali i petici. Tyto záměry vnímáme jako nekoncepční a obyvatelé jsou si velmi dobře vědomi toho, jaké negativní dopady by měly na kvalitu jejich života. Petiční akce je stále otevřená, v současné době je přes 6700 podpisů, což je více než polovina dospělé populace nebo dospělých obyvatel sídliště. Mezi obyvatele Ďáblic přišli i zástupci IPRu nebo městské části Praha 8. Ti jsou dlouhodobě proti výstavbě. My jsme zhruba před půl rokem začali, já nerad používám to slovíčko bojovat, ale začali velmi zásadním způsobem nesouhlasit se záměrem developera, který chce na sídlišti Ďáblice udělat několik změn, a to výrazného charakteru. A my jsme se rozhodli, že s tím nebudeme souhlasit a vlastně celou dobu to řešíme sami, takže jsme rádi, že se k tomu začal přidávat zásadním způsobem i magistrát hlavního města Prahy. V Praze 8, myslím, máme jasno, nechceme tak zásadní, tak radikální změnu tohoto sídliště, protože to sídliště má svoje kvality, má svoji hodnotu a mají hodnotu v té podobě, v jaké je teď. O tom, kde a jak vysoké budovy na sídliště Ďáblice vzniknou, rozhodne nový územní plán. Ten by mělo vedení metropole schválit do 2 let. Lukáš Kubat, Televize Praha.